Ještě tak hodinu, ne, určitě. Thank you.
Ne, ale pojďte. Malý záda, záda. Záda, zůvej. No, už já zase nechá koukat už. Jo, hejbou, dělám na to! Dělám na to! Vin voto! Nehádejte se! Pojď! Vole, já se tady zakosu od zrázu. Bez faulu, borci! Ponocný. Tady
Vycákat teplou zatím.
tady, vole. Hold up, Pino. Thank you.
Hugo. Jak si počkal, aby tam pak střelil? Pojďte hrát, já to šlo, pojďte hrát, ty vole, nemetí. Se zase stáhli dolů. Ale tady, teď jsme si vyhráli, jo, pojďte hrát. Pojďte hrát. Pojďte hrát.
11. Jo? Dělá tohle.
Ale to je to.
na bránu, aspoň někdo. Thank you.